Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Fotbal netradičně, je tady další díl rozkecána a klasické vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Klučino, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat a co budeme řešit. Na hýro prebereme vlastně všetky možné prestupy a špekulácie, které tu teda máme za poslední týden. no a v YouTube časti hlavně teda o majstrovstvách Evropy. Takže tolko k tomu můžeme začat. Mm -hmm. No a začínáme asi tou takou největší zprávou a to je to, že vlastně Slováci končí na Majstrovstvích Evropy po tom, co prehrali uh, s Anglickou, s teda 1-2 po předložení. Luky, mm. sledoval si zápas, to je nějaké pocity, postrehy z toho. Kamo... Jakože výborný výkonnost Slováku. Mm, fakt jako nebylo to vůbec jenom o tom výsledku, a že, že uhráli s Anglií do prodloužení, ale za mě jakoby herně reálně byly, byly lepší. A, po té chybě Stone se tam mohli dávat i gol na 2-0, že jo. Haraslín tam měl tu šanci, kdy tam se dostal před Volkera. A samozřejmě Anglie taky měla šance, jako jo, to ne, že ne. Ale za mě to byl naprosto vyrovnaný zápas. Že to vůbec nebylo o tom, že by Anglie je ničila, nebo něco takového. Mm -hmm. Ale, ale za mě jako naprosto, úplně naprosto vyrovnaný zápas. Jak kdyby hráli prostě dva vyrovnaný týmy? no. Mm, souhlasím. No. A to je důvod, proč jsem já vždycky rozprával, že fakt pro mě proti tomu Anglicku máme velkou šancu, že se z toho netřeba posrať a to se nám mm -hmm. celkom podarilo. Jinak přiznám se, že to je taký celkom velký shoutout nášmu trenérovi, protože my, když jsme postupili do sem finále v 2016, mm hráli -hmm. jsme Německu asi lepšímu Německu, jako tedajší anglicko, ale prostě my jsme bránili. My jsme tam prostě mali 5 obrancov, už defenzívnu zálohu a, a podobné srandy. Mm -hmm. Ale teraz to byl fakt také, že aj jsme prostě napadali, a jsme prostě, já nevím, se snažili aspoň trošku hrát, dostávali jsme se do šanci, neodkopovali jsme lopty. Ne, a... Za mě jako několikrát kolikrát, jako jste vyjeli kombinačně z té obrany, jakože jako výborný, jakože mně se fakt výkon Slovenska jakože hodně líbil. Hodně, mm, hodně mm, líbil. Souhlasím. Za mě taký moment, který jsem si všiml a čo mě tak velmi potešil, byla asi 55. minuta a mm. prostě myslím, že Gehy má loptu alebo tripier na vlastné polovici. Mm -hmm. A náš tréner Kalzu stál prostě na čiare a viděl, že Šranc nenapáda, tak začal na něho kričet, že Šranci, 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 Šranci. A Šranc vybehol na něho a začal ho presovať, že mm -hmm. bol tam, bol tam jasný zámer, že nenecháme jim mm -hmm. to len tak. Nakonec teda to dopadlo tak, že teda celý zápas vyhrávali teda, ako iste 1-0. No a následně potom 15. minuta Bellingham nožnicami. Krásne to tam závesil, mm. musíme povedať. Zlámalo mi to sice srdce. Luky, čo hovoríš no. na ten gol a Opäť ukradol tu show, uh, Jo, jakože, tre, jakože, za mě Bellingham je na euru jako těžce podprůměrný, ale Kladický. prostě dal, dva, dal dal, dva góly, jakože on, on ve hře je kam úplně k ničemu. Jakože Bellingham ve hře, v mezihře, nula bodů. Ten mm. týpek tam není. To je, jak kdyby nebyl na hřišti. Kámo, on je úplně jak, jak Dele Ali, ale ne Dele Ali v Primu. Aha. Ale víš, je, je, je jakože... vlastně jako že Bellingham má vůbec. Fakt ne, kámo, on, vůbec. On, je, on je jak prostě jak Inzaghi, vole. Což samozřejmě jako je, je, je přehnaný, že ten byl furt v offsideu, ale jakože... Chápeš, že Reálně, když nedá gol, tak je na hřišti prostě k ničemu Bellingham. A to se samozřejmě fanouškům zase jako reálu nebude líbit tohle, že... Že prostě pak začnou vytahovat jako věci a tak, ale podle mě jako to je realita na euru minimálně. Mhm. Mm prostě on, on. No. Tak on už dostal prezivku, že... Uh, ...duch Německa, nebo duch... Nie, nějak tak dostal prezivku, hej, na internetě už. Lebo prostě <laughs> no. fakt hra. Fakt, ...fakt ho vůbec nějak cítit, že... Možná to je tým, že není až tak na lopte, možno ho už tam až tak nezapájajú, že možno kdyby byl hlubší v poli, tak bylo by ho více cítit, ale no. podle mě Bellinghamové výkony fakt na jsou podprůměrné, ale čo mm -hmm. je, je prostě dobré, že dává ty góly. Nejednoznačně jakože v tomhle se pozná velký hráč, v tomhle se prostě no. pozná velký hráč, a on pokud by Anglie dve, snad jako ne, ty si nepadl, ty, jakoby ne, jednak, jednak by vypadli, by to je prostě jako on on, on je zachránil. A nejsem se ani jistý, jestli je, jako Kane potom dával toho druhýho, že jo, ale mám pocit, že ve skupině dali jenom jeden gol, ne? Ano, v skupině dali jeden gol no. a dohromady zatím tři, to je vlastně rozhodnutí. No kámo, teď golu, si vem, to že by Anglie, že by Belly nedal toho gola a Anglie by vypadla jednak z, ze Slovenském v osmi finále. Mm -hmm. a za celý turnaj by dali jeden gol. No, je to pravda, jako fakt te, to, je, to je to je extrém. To je úplně jako extrém. A jako výkon Anglie absolutní tragédie. Jako hele, jediný, jedinou výtku, kterou mám ke Slovákům, tak je prostě bránění toho golu Beliho. Protože za mě, okolo něj měl být nějaký hráč a on ani neměl možnost dostat jakoby šanci na ty nůžky. To je jako jediná výtka, kterou já bych k tomu měl, protože v momentě, kdyby tam před ním byl hráč, tak on nemůže vyskočit, protože, chápeš, by to byla nebezpečná hra. Takže to je fakt jako jediná vítka, ale je to fakt jako úplný minimum. Za mě, za mě, jsou slovenský fotbalisti prostě hrdinové, odehráli fantastický zápas, za mě i fantastický turnaj odehráli. A, a ten výkon, který předvedli, tak si zaslouží jenom jako veškerý, veškerej respekt a, a myslím si, že Slováci můžou být jako maximálně hrdí na, na výkon jejich týmu na euro. A myslíš, že si Slováci zasloužili postupit za Anglicko? Hmm, myslím si, že jo. Nebo takhle. Minimálně si Anglie nezasloužila víc, takhle to řeknu. jakože, mm -hmm, mm -hmm. jakože no? jako, v tom nejlepším to bylo vyrovnaný zápas, který byl pade na pade. Ale spíš si myslím, že minimálně Slováci... Ale asi, asi pade na pade prostě. Že, že za mě jasný Slováci by bránili, Anglie tam potom měla nějaký šance, že jo, Declan tam měl šanci, Foden dával toho gola, Píčka s tam byla. Ty, no, tyčka byla toho, toho deklana. Aha, OK. A, takže takže jako by měli tam a za, za mě prostě remízový zápas. Dva vyrovnaný týmy, který hráli, hráli proti sobě, no. Mm, čo je ale čisto, když se na to pozrieme, zpravdu Angličanů dost, jakože pro ně to mě je dost smutné, pro ně to samozřejmě pochovala, teda nevím, čeho je jasně. prostě viacej, ale vzhledem na to, že Anglicko dalo v skupině jeden gól, remizovali s Dánskom, remizovali s so Slovinskom, tak to pro mě je dost na zamysleně, že že co vlastně robia oni, protože toto Anglicko, já si popravdě myslím, že ty Anglická s Maguirem, Lingardem boli daleko lepší, ako toto Anglicko. A já souhlasím. Fakt, daleko lepší, ako toto Anglicko. Toto je tragédia, trápenka, tam prostě máš hráčů jako, já nevím, Saka, Nič prostě, uh -huh. Foden, Nič, Bellingham, Nič, Kane, neviditelný. Celá záloha, prostě no, nič tam nefunguje, nič tam jako, nefunguje. Jakože jediný, jediný dva hráče, který bych pochval, tak je takhle Declan a Maino. Mm -hmm. Pro, protože za mě, za mě třeba jak Declan, tak Maino, tak jako Declan podle mě ve všech zápasech hrál jakoby minimálně, ale není to nic, že úplně brutalita, ale je to, jo. že že, zahraju, že zahraju, zahrali svůj standard takhle. Mm -hmm. ja, jak Declan, tak majno, kdyby takhle hráli celou sezonu, každý zápas, tak nikdo neřekne nic ako podle ale to minor jako jediní dva hráči Majno byl z těch pokusů, co se týká teda Trenta a Gallagher, prostě nejlepší v té zálohe vedle Rajsa. No, je je... Ho... Jako niho jako že to bůral, ale prostě byl nejlepší z toho. No to jednoznačně, tak jako ostatní se tam motali, trápili, ty Keger není schopný dát hrávku, že jo, to prostě tam běhá jenom a, a jako určitě tady v tom určitě Majno jako byl z nich nejlepší, samozřejmě taky jako to nebyl Žádný, že by jo, byl to nejlepší nebylo. hráč, to vůbec ne. Ale, ale v té hmm. tragédii, jakou Anglie předvádí, kamo mě úplně Anglie připomíná prostě Manchester United. Vůbec neví, co mají hrát, nemají žádný systém a nějak haluzově udělají výsledek. Jo? A to je úplně haluzovo. Ale kamom to je úplně jak United celý rok? <laughs> mm -hmm. Jakože jasný, někdo řekne, že United skončilo 8. No jenom, že měli skončit třeba 13., 15. a ne 8. výkonnostně. Takže to, že jsou jakoby, potom v tabulce United byli osmí, tak je jakoby mega halus, že se to absolutně nezasloužili. A ve mám má čtve na tom, že vlastně teď v no. čtvrtfinále mají Švajčarov, kteří sice vyradili, zasluženě vyradili, vyradili Thalianů, mm -hmm. ale že prostě zase tam prostě super na té pravé straně, když to mám povedat nice. takto. Že mm -hmm. oni bez problému mohou jít do finále, oni tam vlastně mají Rumunou, Holandianou, Rakušanou, Turkou, to je ten vrchný pavu, kterých můžu střetnout v semifinále až jedného z těchto mm. štyroch. Mm. a v čtvrtfinále majú proste Švajčiarov. Vrajím, Švajčiari mali dobrý turnaj, porazili Talianov. ale proste mm. dajte im supera. Však v tej druhej, na tej druhej strane má Španielsko, Nemecko, Portugalsko bude hrať zrejme s Francúzskou. Nah no, my to nahráme v pondelok, tak veríme, že takto to dopadlo. A, a proste... Oni zase tam budou mať proste Švajčiarov, zrejme Rakúšanov, keď potvrdia tú formu v skupine. A zase hmm. budu vo finále, zase budu všetci vykrikovat It's coming home, nevím čo, všetko, všechno, tom totálnou totálně Totálnou Totálně. Ja, absolutně, ja. Angličanům mě fandím, například. Já ja, absolutně, já úplně, já, já jakože, tak samozřejmě, že Slovákům jsem fandil, tak to je jasný, tím bych fandil jako proti komukoli. Ale já budu úplně jako fandit třeba Švýcarům proti Angličanům. Já absolutně nechci, aby šli Angličan dál. Souhlasím, totálně. Tak, taký to tak taky nechutáci hnusný, hmm. že konec. No a obrovský, kámo, i kdyby, nějaký. to, i kdyby to prostě Southgate nějakým haluzem vyhrál, to je to, o čem jsme se bavili pře, před, fina, před turnajem. Já prostě absolutně jako, kámo, pro mě je úplně noční můra, že by tenhle, tenhle člověk měl trénovat jako můj tým. Mm -hmm. a úplně mm -hmm. jako noční můra a, a, zase to jenom potvrzuje, kámo. Mm -hmm. Tak možná by v United mal svého Kelvina Philipsa, kdo vě? No, tak ho může mít <laughs> ve stouk třeba ale ho môže mať aj to je pravda, no. Takže říkám, že angličan zase lucky prostě, že majú takýto los, to, je, fakt neuveriteľné, ale fakt dúfam, že to nevyhrajú. Nepravím to ani z daleka. Nech to vyhrajú alebo niekto z... Kámo, bych to extrémne přál, jako, no. to zase jo. Kámo, ale reálne, mám vymenovať tri najlepšie týmy Eura zatiaľ, tak poviem Španěli, Němci a Rakúšania. Mm -hmm. To ako Rakúsko prostě hrá svoje zápasy, ten futbal yep. prostě připomíná klubový fotbal. máš prostě nějaké principy, pressingy, yep. ako Rangnick robi neuveritelnou robotu. A normálně už lepší. chápem, proč odmietol ten Bayern Mníchov. Ako v tomto smere, že ak toto chcel ukázať na maestrovstvo Európy a vedel, že toto je v jeho můžstve, tak akože klobuk dole. Samozřejmě nevieme ako zápas s Tureckom ako dopadne, ale myslím si, že už aj tak teraz ukázal, že že prostě vie aj trénovať a urobil fakt z toho repremůstva, jakože celkom pěkný stroj, no. Jo, souhlasím, souhlasím, jakože od Rangnika jako super práce a nech jsem říkal, mega bych mu to přál a určitě, určitě jako to minimálně jako dokázal, no. A no. víš, to, to je rozdíl, že on prostě samozřejmě byl třeba v United, jenomže jako donuť až dáť běhá, víš co, ty Rakušany prostě víc přesvědčíš. Asi jo. Hm. Takže ono je to je o tom, to... aby i ty hráči jako chtěli splnit vlastně ten tvůj systém, že to je taky druhá věc, no. A mám to ještě poznámku, aby jsme se teda dostali k ještě nějakým hráčům, tak už toho Bellingema jsme nějak načali, že opět prostě strhol tu slávu a získal ten svůj moment nějaký, že Fabrice ho už tam hned nalepil, urobil tu svou ikonickou oslavu a zase je tak myslíš si, že robí nějaké zásadné kroky právě týmto, k tomu, aby získal zlatou loptu? Ne, to vůbec. Lebo jeho výkony jsou slabé, ale prostě má ty momenty. Že... Má ty momenty, víš, jako má chápu, ty chápu ale vlasti. ale jakože asi on bude někde jako v, m, Jako kdy, kdyby Anglie se dostala třeba do finále nebo to vyhráli, tak asi budou jako kámo to by teďka musel prostě být ve všech zápasech, jako by musel rozhodovat všechny zápasy, ale ale jakože reálně uh, To to mě třeba vůbec ani nenapadlo mm Hm Lebo já ja jako... chápu, že, že výsledek výkonami nie, ale prostě ty momenty má, dává ty důležité góly a to často mm. prostě rozhoduje. Chápu, že či... tak musela musela má o jeden víc, no. Mm -hmm. A <laughs> Šranc má o jeden více. No, Šranc má aký o jeden víc, no. Takže jako že. <laughs> <laughs> Lebo jinak, jak vyzera aktuální power ranking po za té Myslím, že to robí goal.com. My jsme to právě mm -hmm. riešili na Discorde našom, Posílal to tam mm -hmm. Peťo. A aktuální power ranking na zlatou lo loptu vyzerá tak, že první je Vinicius, druhý je Bellingham, třetí je Cross, čtvrtý je Mbappe a pátý je Wirtz. Z takých mien, čo ti prostě odpálí dekel, tak například je Rudiger na 11. místě, Karvachal okay. na 13. Ty píče, no. a Messi je v aktuálnom power rankingu zlaté lopty na 15. místě. <laughs> mm. Ale jako no. Ale jakože, kámo, to, my to řešíme jako jak dlouho už, jako Něko, několik hmm. let, že to, to, ten zlatý míč je úplně mimo. Vždyť já snad minulý rok jsem se jsem ani to nějak nechtěl řešit, nebo něco takového, ne? Nebo že jo, to jo, úplně? jo, jo, my jsme to úplně neřešili. to jo, jo, že prostě jsme si říkali, jo, pojďme si udělat svůj, a že to, já jsem to ani nechtěl řešit, kámo, protože minulý rok to bylo tak moc off, a myslím, z, <hým> myslím si, že letos to bude hodně podobný. Takže pro hmm. mě to jako nemá, nemá žádnou váhu, kámo, když tam skončil mané druhé, ty <laughs> Všetky africké krajiny losovali za Maného, víš? No jasně, kámo, a tam pak vidíš, že, že někdo prostě dal, že nejlepší, víš, že, kámo, jak, jak to může mít nějakou výpovědní hodnotu, když vidíš, že někdo dal prostě, třeba volela, nevím, la kazeta. Mm -hmm. Víš, nebo jako, že tam byly úplně jména, že, že někdo dal na první místo, že někdo si myslel, že, že nejlepší hráč, toho tohodle roku úplně na sedě byl Aubameyang. Jo, to si pamětám, a, no. a, že tam fakt byly jako takovýhle jména. A kámo, když ti někdo jako, dokáže dát jako tohle, tak to přece tyhle lidi ty by neměli být jednak své právní a už vůbec nehlasovat. Mm -hmm. <laughs> tak, takže, takže prostě proto mě to absolutně kámo nezajímá. Mě to je fakt jedno. Mm -hmm. No jasné, no. Ale je to nějaká věc, která no, pánu, já, já si zajímá. já, se tě těším za... na náš zlatý míč, na ten se těším. Jo, jo, to je super. No. Rudiger na to... druhém místě bude, ne na jedenáctém. Ne, kamu tak tehdy jsi to Rudiger zasloužil. <laughs> yes, Eka Vachal, aktuálně na 12. místě. Yes. No, kdyby, kdyby měli, měli hlasovat lidi na Instagramu, tak to vyhraje Kante, vole. <laughs> jo, no, tak to je pravda. No. Tak Kante je prostě... Tomu to jde, no. Přesně. A čo dávíš na Messiho, prvé 15. <laughs> Kámo, tak jako... Jakože to úplně off, že jo? Jako <laughs> totálně, ale... Nechápem, pokud... to tam rovnou může dát někoho z Mexika, vole. Tam má, vole, nevím, víš co. No. To je úplně jako mimo, tak jako jestli v tomhle, tak Ronald by měl být druhý vole. No. A chápu, jako chápeš, jako, že to pět co... za to tam má být Carlos Vela, ty kokos. Pravidelně. No, přesně, to, přesně, přesně, no. To, to Carlos Vela mohl být v top 5. No. Víš, <laughs> jako, že... nebo, nebo ten Lenden uh, Landon Donovan. Tak ten už by měl za ty míče, ty vole. <laughs> Víš? Měl být zlatých míčů a Ronaldinho, ty vole, kdyby to hlasoval, no. Takže to je úplně jako mimo, prostě to není absolutně jako s ničím jako, nevím, nemá to žádnou výpovědní hodnotu vůbec. Z těch individuálních výkonů samozřejmě ještě v rámci zápasu Anglicko-Slovensko, které možné vyzvinout Slovákou. myslím si, že také asi nejlepší je jméno, co se týká toho, nějakého scoutingu alebo potvrzení světových světových tak si prostě urobil Stanley Lobotka. To bolo... a Hansko kámo ten byl fantastický. Hansko? Mně mm -hmm. se hrozně líbil Hansko, jako jak hrál. Mně se v jednom zápase, myslím, že proti Belgicko tam celkom celkom dokutočil a tak. Mm -hmm. Ale víme, že Hansku už prostě má ten prestup rozbehnutý. Ja, tak, jako to, já se já se dopadne. bavím teďka hlavně o o tom zápase s Anglií teda. Mm -hmm. Mm -hmm. Okay, okay. Ale ale za mě byl jako Hansko jakože vynikající úplně jakože... Fakt jsem si říkal, že, bom, a, ale vidíš ho na, vidíš ho na no. ľavého beka, ľavého stopera v trojčleny, alebo v dvojici? Uh, vidím ho ideálně na levýho stopera ve trojčleny, mm -hmm. anebo a nebo levýho beka s tím, že pravý bek je brutálně ofenzivní. Souhlasím. Prostě Karl Walker styl. Souhlasím, že by mu prostě mohli v Atletiku Madrid celkom dopřát hru na těch troch stopérov. Že by on šel na tu ľavú yeah. stranu. Víme, že za z yeah. teda odchádza savič a Hermoso, Čiže budou potrebovať nejakých yeah. a Hermoso levák, mohol... že budou potřebovat nějakých stopérov. A Hermoso je levák, že jo? A Hermoso je tak. Čiže že... to by mohlo celkom vyjistit, ten prestup do Atlantika Hansko, celkom dobrá dobrá věc. A Lobotku jsme rozobrali minule na našem na Hero Hero, že vlastně ten záujem Barcelony a tak. Mm. A kdyby to nebyla Barcelona, myslíš si, že ještě nějaký jiný tým může být pro něho zajímavý, alebo že tam někdo přijde, protože fakt Stanley Lobotka bol suverénně naším nejlepším hráčem na v jakože Jo, jo Evropy. Hrál fantasticky, jenom já si moc nedovedu představit, jako no. víš, kam, že když se vezmemeš takový ty týmy, který mají peníze, jako třeba Paříž, tak si myslím, že ho nebudou chtít, že tam mají Vitíňu na jeho pozici, které je úplně stejně vynikající. Mm -hmm. a, a nedává smysl mít tam jako typologicky dva stejní hráči, ještě oba, oba měří 150, že jo? Já ja jsem minule jinak vytěhal tým uh... no, v podcaste, který máme s Johnnym, kde, kde to není jakože reálné, ale kde si ho člověk vie i No. Kámo, Manchester City. Ale oni mají Kovačiča. On, Když tam dokázal kámo mm, jo, Kovačič. No, ale jakože za mě Manchester City by to... Nemyslím si, že by tam úplně naplnil jako tak moc ten potenciál, protože právě i u Kovačiče jako je to vidět, že on tam sice hraje, ale za mě to nefunguje tolik, když tam hraje ten Kova. No ale on tam prostě hraje vtedy, keď potřebuje Guardiola nějakou kontrolu lopty, nestráce lopty. A jo, to... jo, jo, jo. A já Samozřejmě. si Samo myslím, rejme... že, že, Lobotka by si zaslouží jakože místo základu. Mm -hmm, ale keď se fakt na to pozrieme, tak nejlepší záloha City, která kedy bola, tak bylo prostě Rodri, Bernardo Kevin, dajme tomu, hej, že, alebo s Gundoganem. To to bylo no a fakt, kámo, nebo, nebo Fernardinho, uh, Kevin a David Silva, to je taky jako těžká jako konkurence. OK, no, tak to je těžké dobré, no. To je okay. jako jakože velká jízda, ty píče. Jako Fernandino, nejsi zapomíná, ale to byl absolutní bůh, jako. Mm -hmm. A před nima David Silva s Kevinem, ty píče. Ale jako souhlasím, no, že, že, Bernardo, Kevin a Rodri je taky jako velká věc, no. Ale když se pozrieme fakt na ten minulý rok, že prostě, tak v čom by byl Lobotka horší jako Kovačič alebo Nunež? No to Absolutně. určitě. Absolutně v ničom. Mm -hmm. Hej, takže toto taky byl, že taký typ pre mě, že no tak tam by som si ho celkom vedel představit, že aj hmm. v té trojici s Rodrim, a ještě s nějakým Kevinom alebo s někým. Ale mm -hmm. víme, že tam už je plno. Prostě ten Kovačič za těch 20 milionů tam tu robotu prostě splní, takže to je prostě fajn. No a ale potom ťažko vybrat nějaký tým, kde by prostě hráli na tu šestku tvorivu ne až tak silnou Tak soubojo, já si nemyslím, kterou... že musí hrát nutně šestku, Já si myslím, že může hrát úplně v klidu v double pivotu. Ale problém je, že těhle hráčů jako už tam ty týmy mají. Víš, že třeba v United je Majno na jeho pozici. Mm -hmm. uh, a, a vedle sebe právě potřebuje někoho, kdo bude více jako defenzivní. A silný v soubojoch. Či už teda a v vzduchních, alebo... V... Přesně, silný v soubojích, ať už ve vzduchu, nebo na zemi. Mm. No, Tottenham má podle mě zálohu jakoby hotovou a nevím, jako nechceš do Tottenhamu, kámo, prostě z Neapole, že jo? To mm -hmm. je Určitě zůstaneš v Neapoli. Arsenal Arze ty Arsenal by možná ale nemusela být špatná varianta, no? Otázka, že to či z Rijs, z Rijsom? Z Rijsom? No jasně, jakože jakože Declan, Lobotka a Odegard. Uh -huh. Tak Declan je silný v soubojoch. Uh -huh. Jakože to by nemusela být vůbec špatná varianta, ale na druhou stranu víš co? Je mu 29, nemyslím si, že. A Neapolzení bude chtít raketu. To on nepůjde za 50 ani náhodou. Takže. Myslím, že víc jako 50 já si, médiu, si myslím, že nebylo o 40. Já si myslím, že je neprodejnej. Uh -huh. jako, jakože takhle, N ne neprodejnej, ale myslím jako si, že... Apple je každý prodejný. <laughs> takhle, každý je prodejný, ale myslím si, že ta částka jakože nepůjde pod 70 milionů a za ty prachy ho nikdo nevezme. Jakože za částku 40 milionů uh, bych ho koupil okamžitě. <laughs> jakože. Já si popravdě myslím, že cena je okolo 50, já si nemyslím, že se game mi to přijde strašně vela. Já si myslím, že ho hlavně vůbec nechtějí pustit. to je pro po, po, Pokud nepřijde já. nějaká jako přestřelená nabídka. To si myslím že, já, že... že, by musela přijít přestřelená nabídka, aby uvažovali o jeho prodeji. Dokonce tam to i zmiňovali, že Lobotka, Di Lorenzo, Kvara a ještě jeden, tak jsou neprodejný. Mm -hmm. je predajný. Aspoň Fabricio no, Romano no, dával, že... Jo, tak ten má klauzuly, že jo, takže to je jasný. Mm, že jako, jako si, kdyby klauzuly neměl, tak je taky neprodejný. <laughs> No no jasné. Ale takže... pro mě jakože, ne že je neprodajný, ale že skoro jde o to, že za velké peníze, však za kvaru odmětli 120 milionů od PSG. No jasně, no jasně, no. Takže pro mě jediná šance, že fakt někdo prostě totálně ustrelí, alebo přijdu Saudí, Saudi a bude na to Lobotka brutálně tlačit kvůli, kvůli peniazům. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Ale zas na druhou stranu, jako Lobotka pod kontem, když to bude ten hráč, který to bude prostě nějak rozohrávat, já si myslím, že to celkom může fungovat. Jo, určitě, a, jako souhlasím. A zároveň a... Neapol může být fakt jako silná, můžou tam pod kontem vyhrávat tituly. No, ale za na druhé straně, jakože trénovat pod kontem, tak to potíš krv, to už není taky to pijanko, ale to už <laughs> fakt prostě jdeš na 130%, jo. no. Jo, no. Ja já bych neviem, pod kontem by hrát nechtěl, pod... ale cením. Kámo, ani, ani já, ja by, ani já by kámo, pod kontem, nikdy. Vez. Kámo, nikdy by som tam nechcel hrát. Že to musí být tak náročné. Týpek. No, tak to, to, to musí být tak náročné hrát pod kontem. A když mm. si představíš ten trénink, jako na teba kričí z jape a behaš neustále piči 12 minutovky, tak to... <laughs> no. <laughs> to je fakt vyčerpávajúce. no. Vůbec, to je úplně fíči. No, no. Uh, Můžeme se teda ještě, uh, keď už jsme v tom 8 finále, tak jako vravím, že nestihneme uh, pondělkové kolo nějak uh -huh. ohodnotiť, ale máme teda postupujúcich španělov, nemcov a potom tu máme ještě ty různé... Uh, Dvojice, které nepoznáme, portugalci, slovinci, Francouzi, belgičani a tak ďalej, postupující angličani a švajčari. Luky, no, když se pozří na ten pavuk, tak koho aktuálně tam typuješ, že by to mohl fakt vyhrať? Na základě tých výkonů, či už 8 finále, alebo zo skupiny. To je to, kde tak nejvíc přesvědčil zatím? Hmm. Jako asi ty Němci ze Španělema. Ale a asi je mě měl říct, že čtvrtfinále. <laughs> no, ale, ale jakože Španělové mi přijdou prostě lepší. Jakože mě asi, kdybych si měl vybrat jeden tým, který mě nejvíc baví a zároveň bych jim i věřil, tak asi ty Španěly. Mm -hmm. Protože jsou fakt silný, jako jak vepředu, tak vzadu. Má, mají ostrý ty křídla, hrozně hezky se na ně kouká, jakože je to fakt tým, na který se rád dívám. Fabian Ruiz je neuvěřitelný, Další z nej... věc. Z, z najviac futbalistu sa, sa vyklul to je dňac, No. <laughs> ne takže, takže tak... asi, asi ty Španělé, no. Já asi ty Španělé, že... A, ale ale přeju to Portugalcom samozřejmě, ale... Ty, jako, počítám s tím, že Slovensko jako porazí, to by byla fakt Stura, kdyby ne. Ale jako ve čtvrtfinále, ty vole, já budu největší fanoušek Luka že jo? Já nechci kámo hrát s Francií, to bude, jednak to bude nekoukatelný totálně. Zápas Francie a Portugalsko to bude, to prostě bude nekoukatelný, to tam budou hrát na protiútoky. A Mbappé tam bude ty vole chudák trápit Pepe, o který mu je 63. A no, takže já doufám, že tam bude Belgie, no, aby to Portugalci měli je trošku jednodušší. Ale ten že jakože ta levá strana Pavuka je velmi smutná, no protože to že už v čtvrtfinále vypadne jeden z dvojice španělsko-německo. To je fakt velmi smutné a prostě... To je, no, ale na druhou stranu chceš takýhle zápas jako vidět, ale souhlasím, že by bylo lepší, kdyby španělé byli třeba na druhé straně. Mm -hmm. Už by to bylo a... zajímavější, prostě, no. Jo, bylo by to zajímavější, no, ta druhá strana jako je úplně off, no. To je. Lebo na a zároveň je to š... na základky... je to škoda prostě i pro Slováky, protože kdyby fakt postoupili, tak jdou teďka se Švýcarama a pak pravděpodobně s Rakušanama. Mhm. Mm a jako kámo, být v semifinále s Rakouskem, tak to už Je si docela blízko, že jo? No <laughs> tak právě, to už si celkom blízko, víš? Kámo, já už tak jsem aj... říkal, že já jedu vole mistrovství finále sledovat do Bratislavy. <laughs> víš, no, že žádný to, tady, že bude jít do Lisabonu. Bylo to minutu blízko, no. Ale no. to asi na té pravé straně fakt právě neved Rakušanom, to by bylo krásné. By jo, klíbe. kámo, Rakušanom, a, a, a i kvůli Rangnikovi, víš, jakože prostě já ho mám rád, no. Mm -hmm. A na té levé straně no jenom Španělsko, Německo, to je prostě předčasné finále. To si musíme prostě povedať. Je ten, ale jenom jako tý... takhle, předčasné finále kvůli výkonům, ale kam pak tam mají zase nabitý Portugalce, nabitý Francouze, jako mm -hmm. všichni tyhle čtyři jsou nesmyslný. Jasné, A na základě výkonů prostě toto je předčasné finále, můžeme povedať. Souhlasno. To prostě zápas, ani sám nevím, komu budem fandit, ale. Já Španělům určitě. Španělům? No, určitě, protože se na ně hezky kouká. To je pravda. Ako já když jsem pozřel včerajší zápas proti Gruzínsku a vydal jsem tu asistenci u Laminého Jamala a toho Nika, jako to tam motá, to je geniálne. jako fakt to, on, kámo, okay, oni no. musí být v Barceloně spolu. Kámo, okay, to já bych se jenom na tu Barsu, Barsu snad vole těšil víc, jak vole na Real, vole. No, jakože kašle na Viniciusa s bapem, ale Niko a Jamal, <laughs> to má prostě štýl. <laughs> kámo, kouká se na ně hrozně hezky. Mm, Souhlasí. Ako... Jak jsou ještě mladý, víš, a nejdou tolik po těch jako výsledcích a po těch číslech a tak, a, a víš, si ten fotbal užívají, kámo, je hrozně hezky se na to kouká. A jako je pravda, že já bych si ho taky hrozně přál v Barse a vidět je tam spolu a aby to tam zakončoval leva, tak to by bá bomba, no. mm -hmm. A hlavně oni, prostě jednak jsou dobrý kamaráti, že prostě mají taky mm -hmm. ten spolu vibe. Mm -hmm. viděl jsi například video, jako, jako se jako o to, kdo bude pít z Flasha prvý? Ne, ne. <laughs> Kam oni normálně hráli kámen paper, nožnice, uh -huh. že kdo prehrá, bude pít z vody prvý uh, já mal prohrál, začal ho tam naháňat, Niko. na něho vybehol, že prostě prehral, nebo něco. Niko se napil před ním. A fakt je taky vtipný, zábavný a, uh -huh. ale mají určitě nějaký obrovský mar marketingový potenciál, protože aj Niko už nějako prostě uh -huh. tak se týmito výkonami na Euro ukázal, by som povedal na té mapě Evropy. A toto je prostě by měla být priorita pro Barcelonu. Fakt to určitě dokopy. Brutál, fakt brutál. Nehovorím, že by hned konkurovali uh, Realu Madrid, Aha. ale toto má brutálny potenciál. Fakt. Má to potenciál to... jako svinia, no, to je jednoznačně. Toto, ako oni dokážu motať prostě tých, tých hráčov, to je fakt geniálne, geniálne. A já mal včera najmladší hráč, který kdy dal asistenciu teda v skupin v vyraďovací fáze s tím, hmm. že vlastně... Stále nedal gól, už byl k tomu wielokrát velmi blízko, ale veríme, že fakt ten jeden gól tam ještě dá, protože. Já věřím, že dá Němcům, no. Zaslouží si to ty výkony, fakt no totálně to mota, totálně to motá. Hmm, to je neuvěřitelný šest, kámo. Toho ho asi teď v podcastě, ale fakt Jamalové výkony v 16 rokoch, Ja pevně Ale že přijde kámo, prostě... že je hlavně každým zápasem lepší, to je neuvěřitelný. Mhm. Mm jasně fakt, že... že přijde zápas, kdy kdy třeba mu to tolik nepůjde a tak, ale ale jako zatím, to je neuvěřitelný, a, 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 a jakože pro mě je asi Jamal momentálně hráč, který mě baví asi nejvíc, tyjo. Hmm, tak pozerám, Přem pozerám, Přemýšlím, víš, ale jakože, ale určitě jako jednoznačně je v top 3, ale přemýšlím, jako kdo mě, jako by, baví Ako herně víc na... sledovat. Na koho se dobře pozerá, že víš? No, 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 na koho, takový, tak jak máme tu kategorii, kam si dává ty Zinčenka, uh, že hráč, kvůli který musí pustit zápas. Tak pro mě, kámo, je to Jamal momentálně. Aha. Jo, Ty tu, tu kategorii ja... No. <laughs> tak Barcelon si pustíš kvůli Jam uh, Jamalovi, to je jasné. No úplně, jako. Ale i Španělsko, víš, jakože jasně máš tam Tonika a hezky si kouká jako na oba, ale... Mm. Ale no, já ja mám fakt tím bavit ten Jamal, ty je dobrý. Mm, je brutálně dobrý, jakože to dobrý je slabé slovo, no. mm. A ah, fakt, úle totální. No a když jsme teda ještě tom stále v té uh, vyraďovací fáze, pojďme potom ještě na Čechu, protože to jsme vlastně v posledním roce celou nestihli nějak zachytit, tak mm. vlastně ještě vypadli Taliani, to bylo také, by som povedal, já ja jsem to očekával, ja jsem typoval i Švajčarov o svém videu, že oni postúpia. Ale mm -hmm. přece je to stále taliansko, ktoré teda moc šampionáci jednak neužili, jednak ty výkony, teda, teda nič moc. Ale či je to zajímavé, tak vlastně ten talianský futbalový zvěz podržal Špaletyho, a že bude trénovat vlastně a i na majstrovstvách Evropy, alebo do majstrovstiev Evropy, samozřejmě, jak taliani pokaždou kvalifikáci. Myslíš tak... světa, ne? Koho? Myslíš mistrovství světa, ne? No, no, majestrovství světa, sorry. Yes. 26, uh, že bude trénovat dovtedy a povedal sám, že jeho misia je urobiť tento tým ještě mladším. Čiže je tam asi z nějakého důvodu, že fakt, jak je ten tým talianský, si pozri, teraz, tak už tam mm. máte veľa hráčov, ktorí prostě možno nepoznáte, alebo neviete, ako v tých kluboch hrali. Mm -hmm. Každopádně tak si človek asi myslí, že by mali hrať lepšie Taliani. Ako hodnotíš tento krok, že vypadneš v 8 finále proti Švajčiarom, skupinová fáza, OK, ťažká skupina, ale tam prakticky skoro nič. Mm. Tak dobrý krok ho tam nechat toho špaletyho, nebo Hele, já si myslím, že jo, ale je to kvůli tomu, že je to jakoby spalety. palety mm -hmm. Protože, víš co, už má za sebou výsledky z té Neapole a jako je to z velké části kvůli tomu. A druhá věc je, že Italové fakt mají krizi s těma hráčema. Že to není o tom, že by to byla zlatá generace výšek v Anglii, že prostě tam máš brutalitu. Že tam můžeš postavit tři, tři dobrý týmy. V Itálii máš prostě problém postavit jeden jako silný. Jo. Takže, takže asi i kvůli tomu, že, že, je krize hráčů, plus z palety jako ukázal v minulosti, že, že fakt je jako výborný trenér. A, a nenapadá mě jako nějaký Ital, víš, nějaký jako progresivní, který, který, by to tam dokázal zachránit, no. Mm -hmm. takže, takže asi jako kvůli tomu bych mu to mistrovství ještě dal a souhlasím s tím, no. Mm -hmm. Potom čo sa týka vlastně už těch základních skupin, tak tam se ještě vrátíme právě k Česku, ktoré teda nezvládlo poraziť zápas, nezvládlo zápas s Tureckom, tak? A teda jste hmm. uh, ste nepostupili ďalej do vyraďovacej fázy. Luky, nějaký nějaký týždeň od toho zápasu. Ako to hodnotíš? Prostě zápas s Tureckom, červená karta pre Tondu Baráka, který je asi kritizovaný nejvíc z celého týmu, dost tam naložili i v české televizi vo štúdiu, jakože brutálně mu tam naložili ten te naložil týpek, to, to, ty kokos, to jsem si povedal, že wow. Mm -hmm. Tak si si vnímal ten zápas a potom přejeme na nějaké celkové hodnotěně. Jako, tak to řeknu, jako tu červenou kartu samozřejmě jako mohl dát, jo, to jako nepopíram. Na druhou stranu se dala i nedat úplně v pohodě, vzhledem tomu, že to byla druhá, jako žlutá Jo, protože když to srovnáme třeba s Kuckou včera, no, tak, to tak mali, tímhle no. metrem měl být jako, měl mít tři žlutý karty, že jo? Jo. Takže, takže prostě jakože za mě, je to něco, co si obhájíš, ale za mě jako citlivě by to prostě nemělo být. A když už teda mu dal tu červenou, tak měl jít ven i ten Turek. Jo, který souhlasím. tam prostě loktem, loktem sestřel nevím koho, tak jako buď nastavím ten metr stejný, a nebo prostě. Nebo. No, takže tak buď mě ten oba, nebo nikdo, takhle to řeknu. Souhlasí. Protože za, za normálních okolností já bych nedal tomu Turkovi červenou, jo, protože za mě, jako chápu, byl to faul na žlutou, ale je to takový, jak je to druhý faul, tak často to tak bývá, že není to, že dva fauly za žlutou a máš žlutou. Často Aha. to bývá, že ten druhý je takový, že hele uděláš faul na žlutou a máš poslední varování. Je, že, to, že to jako často, často bývá jako takhle, pokud to není úplně takový, že ho zatáhneš za adres, a je to jasná žlutá vždycky. Takže, takže tady z toho pohledu, pak si tam pamatuju ještě jednu situaci, tuším, že to bylo s Kuchtou, kde tam úplně, že o, on měl dávat gol snad na 2-1, mám pocit. Nebo, ne, to, nebo to nebylo s Kuchtou, nebo to byl někdo jiný. Já teďka nevím, kdo to byl, ale byla to situace, kdy to bylo buď 0, když jsme, buď jsme prohrávali, nebo to, nebo to bylo 1-1 a úplně tam vymysleli nějaký úplně nesmyslný faul, který jako i, i, podle záznamu pak jako vůbec nebyl, ale hmm. byl to faul jako ve vápně a že on potom byl na malém vápně, ten náš útočník, nevím, jestli to byl chytil nebo kuchta. A... A prostě víš, že to, no, na, 90% už to byl by gol, že jo. A, ale moc se to neřeší, protože ten míč jako neskončil v bráně, že jo. Takže to nemohlo kvůli tomu. Takhle, kdyby ten míč skončil v bráně a nechal tu akci dohrát, tak to 100% uznají. Určitě, protože tam žádný faul jako by nebyl. Ale vzhledem k tomu právě, že to písklo ještě předtím, tak oni už to nemůžou jako vrátit, protože oni můžou říct, no ale Golman by to třeba chytil. No jasně. Takže v tomhle, v tomhle to bylo jako taky, takový jako mega zvláštní to rozhodnutí. A, ale jinak jako, hele, vím, že Češi dostali dost velkou kritiku, ale kámo, mě se jako, já nevím, mně nepřišlo, že ty výkony naše na euro, že bychom převedli jeden zápas, který by byl fakt špatný. Za mě ani jeden, který jsme převedli, tak nebyl fakt špatný. Jako prostě s Portugalskem, jasně bylo to jako hodně defenzivní, ale až do prodloužení jsme drželi bod. Ale zase, když si to porovnáš právě s těmi Slovákmi, že jsme proti Belgicku, tak jakože může být i ten defenzivní výkon podle mě sympatický, nemyslíš? Ne, si? souhlasím. So, tak jako Slováci byli mnohonásobně lepší, tam jako to nejde srovnávat se so Slovákama. Ty, ty, jako byli mnohem dál, to bylo vidět na turnaji. No a právě, ale to je ten problém, že uh, podle mě náš káder na papíry není ani zdaleka tak dobrý jako váš. Co to je můj piečne? názor. Mně přijde, že vy si máte lepší tým, ale jako nevím, to, to možná jen tak, že vám závidím některých hráčů, ale mně zase přijde, že No, já jsem čekal víc od vás jako od nás. Ale já zase jako od koho z toho kádru si čekal? Tak celko, že kdo je tam takový, tam, že by si řek, tam, wow? Tak máte tam velahráčů prostě zo svojej ligy, vaše liga je prostě velmi dobrá, tak už jen to no. je obrovské plus, že. Hej, že... Prostě máte tam věda takých hráčů, čo prostě mají zkusenosti z Evropou a tak, jako například naše ofenzivné možnosti jsou vlastně mm. z vašej ligy plus Boženík a Strelet zo slovenské ligy, hej, jakože mm. a, a vy tam máte prostě hráčů zo svojej ligy, kteří jsou prostě ještě asi lepší jako naši a potom tam máte prostě ještě šikyho s Ložkom, hej, například. Víme, mm, to by mm, celkom ne, vlastně dobré. tak jako pa Patrik, Patrik s Adamem určitě, jo, ale hm? Mm. Mm. Prostě, že tam vele hráčů A to je asi lidi. tím, že víš, jak já tu Českou ligu jako nesleduju, mm -hmm. tak já vůbec nevím, kdo tam jako hraje dobře. Víš, že pro mm -hmm. mě teďka nejlepší hráč České ligy je mm -hmm. Chápem. Víš, jako, jako, že, jako ale chápem já jak point. tu Českou ligu nesledu, tak já vlastně nevím, kdo tam hraje. A já spíš znám ty hráče, jako je, že, že Hansko, protože nehraje, nehraje, jakoby, nehraje v Čechách, že jo? Nebo, nebo Lobotku, Škriňára. A vím, vím, že ten Vavro hraje někde v Kodani, v Kodani. mám pocit, Kodani. protože mm -hmm. z Ligy mistrů, že jo. Takže takže já to měl spíš takhle, že mě ty týmy jako přijdou tak jako plus minus jako vyrovnaný. Víš, že vy byste chtěli šiká, my bychom chtěli lobotku. Víš, jako vy. jo. Víš, jako že my nemáme našeho škriňára ani Hanska. Víš, že pro nás hrál Levýho Beka, ani nevím kdo, ty tam, tam, byly ty dva bráchové, co se střídali. A víš, vy jste tam měli Hanska, který půjde do top klubu. Nebo u nás na stoperu hrál... Eh, dobrý, hrál tam Krejčík, který teda jde do Žirony a, a potom ale s ním tam byl... Hranáč? hranáč, který ani nevím, kde hraje. A vy jste tam, víš co, měli škriňára no s Vavrem, no, tak, který hrajou pravděpodobně jako mistrů, takže... Český fanoušek ani nevím, kde hraje. Ale já chápem, ne, Tak jako reálně vůbec nevím, kámo, kde hraje hranáč. Jako chápem, OK. Ale já, si, já se jako, já tím, se, ty víš, kde hraje? Víš nebo ne? Tak zkusit, kde hraje hranáč. Já nevím, tak asi Slávie nebo Sparta nebo Plzeň, něco z toho ne. Wow, ty jsi velmi dobrý. Jakože asi, nevím, no, jo, ne, asi něco z toho ne. <laughs> Já jsem si to do jistoty ale jako jsem předpokládal, hra prostě v Pozni, no. Kde? No v Pozni, ne. Jo, a no, a, a podle čeho, jakože, nebo podle to, jakože věděl? <laughs> tak? tak z konferenční ligy. Jo, takhle, ok, ok. Len jsem byl, len jsem jakože na těm komradě, hovorím si radši, mě pojem no, z ale, ale jo. Tak, tak, já se, já se jako nějak netajím tím, že to nesleduju, mě to jako, mě to prostě jako, no, jako, to, já rozumím, nezaj, nezajímá ani nějak, takže, jako samozřejmě, když, když se dostanou do, do ligy mistrů, ty týmy, tak nebo když hrála tehdy Plzeň, nebo Slávě, když hrála v té evropské lize víš, jak, tak tam jsem znal úplně všechny, protože jsem chodil i na ty zápasy a tak. Když, mm. když hráli s těma velkýma týmama, ale Prostě jako nesleduju to, takže proto ani ty hráči jako z Repre jako neznám. A... Nebo znám ty, co hrajou zahraničí, že jo? Mm -hmm. A právě mě proto přišlo... mi ty týmy přišly vyrovnaný, no. Mně ale přišlo na Česko prostě to, že ten potenciál mi přišel daleko větší, jako to, že jste předvedli. Mm -hmm. Já si myslím, že jste prostě malý potenciál a kvalitu prostě porazit i těch Turků a i těch... Prostě, že to... Prostě... Tak, kámo, Gr jsme úplně zničili. Mm -hmm. Gruzí jsme prostě měli porazit 5-1. Ale no. prostě se nepromění šance, no, jakože to je ten hlavní problém, no. no. Takže... A i kámo Turecko, my jsme s Tureckem, který, my jsme byli v deseti, celý zápas jsme byli v deseti proti Turkům a byl to vyrovnaný zápas, kámo. Tak mm. Jako to je pravda, no, že, jako fakt škoda ty červené karty, lebo ne, úplně, mohlo by to být úplně, jinak. By mm -hmm. Mohlo by to být úplně asi jinak, ale prostě Tonda Barak, jako, no, bol premotivovaný. Však nevím, byl premotivovaný, že nevím, si viděl, jako zpěval tu hymnu, prostě išel do toho, Fakt mm -hmm. jakože hodně, hodně a, ale nevyšlo mu to a zrovna barák patří k tým hráčům, kteří se kritizují dost často a jako fakt to stál brutálně naložené. Mm -hmm. Ale tak za mě, som to mal zhodnotit jako celkovo, tak jako Česko jsou dost velké zklamaně, no, na té Evropy. Zároveň na výsledky, na to, že ani Jako na výsledky, výsledky jo, ale za mě prostě to výkonnostně nebylo zas tak špatný. Mm -hmm to je jakoby, a jako vím, že s tím, jako že většina lidí asi nebude souhlasit, protože jakoby, prostě řeší se primárně výsledky. Ale za mě, za mě herně to prostě nebyla zase jako taková tragédie, jako co, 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 třeba bych očekával víc, tak za mě jako třeba chorý prostě měl hrát víc. Vzhledem k tomu hernímu stylu, jaký jsme měli. A, a to není něco, co bych říkal tady po turné, my jsme to říkali už před prvním zápasem, že jo? No jasné. Že prostě vzhledem to dáleš... jako k tomu, center za centrom, hráč na vysoké lopty, tak ho tam a, ká, a, kámo, a přišel tam a dali jsme s Turkama gola. Sice ho dal uh, uh, Suky, ale bylo to potom, co, co chorý, jakoby, ne že vyhrál souboj s Golmanem, ale on tam jakoby, jenom stál a Golman to prostě špatně jakoby, vyrazil, že jo? No jasné. A, to, a víš, a kdyby tam byl kdokoliv jiný, tak to úplně v pohodě vyrazí a jde to mimo vápno. Jasné. Akože hráš takýto futbal, prostě Chori tam má pravidelne chodit z lavičky v 60. minúte, To nie je No za mňa hral v základu teda, no? Ale chápu. Prostě. prostě musíš. Ako dobre, ja chápem, že možno chceš nějakého lepšího lepšieho hráča alebo tak, hej, alebo že si, no tak hrá tam a tam, tak dám jeho, ale mm -hmm. prostě čisto z hľadiska toho, že ako se hralo, ako se nakopávalo, ako se centrovalo, ako, za mňa ako najväčšia chyba, že Chory nešiel do zápasu s Gruzínskom, kámo, aspoň z Lavičky. No jednoznačně, no, to tam lopty za loptami, že to normálně jste atakovali největší počet centrov na majstrostvách Evropy v historii v jednom zápase mm. a chory tam neje prostě. To, jo, to, souhlasím, to je jednoznačně. Totální úlet, fakt totální úlet. Takže takto nějako uh, majstrovstvo Evropy dáme si taky jeden nějaký nějaký prestupík, aby jsme nějako teda uh, nalákali. A vlastně nedáme si přestupit, zabudol jsem na tu jednu tému, kterou tu mám. Luky, my mm -hmm. jsme už raz jeden podcast, vyšlo to iba na uh, na Hero Hero, ale mm -hmm. rozoberali jsme, že kde jsou v zime Saudi, máme leto, 1. júl, kde jsou v létě mm -hmm. Saudi? Mm, to je pravda, no. Kde? To je pravda. Jako zatím se nic moc neřeší, ne? Ne, ne nešel tam nikdo. Když nerátáme... Choselu šel bych do Kataru, ne? Myslím, že jo, no. myslím, že jo. No. A načo šel asi, no nevím kde, ale každopádně, a tak se stále pítám, kde jsou Saudí? Jo, souhlas, no? Jako je jul? A nevidíme, že by tu letali ponuky za každého hráče, že zkoušáme vykupit celou Evropu? Mhm, uh -huh, uh -huh, uh -huh. Jako to mi taky přijde zvláštní, no, že víš, že minulý rok nakupovali úplně s běsilým tempem. Teďka nic. Uvidíme, třeba se ještě něco stane, nevím, ale je to zvláštní minimálně. Já si popravdě myslím, že to skončí velmi smutně. No, jako takhle. Jako já jsem říkal od začátku, že ten projekt Saudu může úplně v pohodě skončit jako top 5 liga, pokud tomu dají tu dlouhodobou jakoby péči. A, hmm. a to, co, to, co dělali rok, budou dělat několik let, tak to není kam to má uhnout. To prostě jako nemá reálně kam uhnout. Ale samozřejmě jako pokud za rok se na to vykašleš, tak samozřejmě, že to skončí špatně. Jakoby to <laughs> To je jasný, no. Hmm. A ale otázka, čakal, jak budu... otázka, jak se... No. Ale člověk by čekal, že tam budou prostě, nevím, že bylo strašně veľa hráčů například zdarma, hmm. hmm. kteří se dali nějako získat a prostě a, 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 a nič. Čekal by si, že už tam prostě budou nějaké špekulácie, nevím, o Salahovi Ale kámo o... je zajímavý, že, že třeba na, na, um, nevím, jako jak moc je to pravda, ale, ale že třeba Šeško měl odmítnout nějaký nabídky od Saudu. Ale či či to není taká hra, to Fabrici a týchto to tak. že. To je taky pravda, to je taky pravda, no, že to jako může být hra, no. že dají tam, dají tam, že je tam záujem Saudou bla bla bla, mu prihodí nějaké peníze a reálný záujem tam ani není. Jako mě by neprekvapilo, mm. kdyby se hrali takéto špinavosti někdy v, v zákulisi, viesz, že no to se učí na... dělá. Tak vem si, vem si, jak si Ramos vybračoval svoji největší smlouvu v Reálu. tím, že hrozou, že půjde do United. Mhm. Mm no, a reálně tam podle ani nikdy nechtěl. Ani tam nikdy jít nechcel, to je pravda, no. že dá se to aj nějako takto, no, když máš na to poziciu, Ale fakt mi mm -hmm. přijde, že čakal by som, že Že to prostě už bude tak od těch Saudů, že prostě miliony tam, miliony tam, že prostě už mm -hmm. každý hráč bude nějako preverený, odskúšaný a je veľa hráčů, kteří prostě mají nějakou budoucnost, prostě buď, že totálně, že jsou k dispozícii, že vie, že jsou k dispozícii a možná je yeah. zajímavý pre Saudou a má stále veľa hráčov nejakých z... taky, že... No, však věř, že když plíkne ponuka, že ten je predajný a stále nič. Jako, na, na ti máme to jako takovou jednu minitému v našem prestupom okénku na Hero Hero. Kámo, Varan jde do koma. Kámo, to nechápu. Ale jakože, sorry, ale a tohle je prostě, kámo, úplný zase bullshit ze strany United, že si nedokážou toho hráče jako s ním komunikovat a dát mu teda menší plat, že kámo, kolik mu dá komo. Chápeš, já jako píším, já, kámo, v momentě, izkozici. kdy on tam zase, vole, podepíše smlouvu na nějakých úplně chcíplech, že 50 nebo, nebo, i kdyby to bylo 100 tisíc týdně, což tam v životě nedostane v tom komu, tak kámo, já bych okamžitě Varana chtěl s platem 100 tisíc týdně, aby zůstal v tom týmu. Jednoznačně. Já jsem ho nechtěl s platem 300 pade. Ale kámo, s platem 100 litrů bych okamžitě chtěl, aby zůstal. Jo, souhlasím. To je jako absol absolutně se bůšit a, a, zase se dostáváme k tomu, že jako jasně je tam teďka nový vedení, ale za mě je tohle úplně off krok, úplně. Jakože absolutně. Nerozumím tomu, proč jsme se teda nedomluvili s Varanem, když ho evidentně nikdo nechce a řeší tady, že půjde ty vole do komo hrát. No. Jakože, kámo, nevěřím tomu, že kdyby to vedení bylo jako co k čemu, takže že prostě ho nedokážou Oho přesvědčit, aby zůstal, že jo? Jako já si myslím, že to bylo nějako až ze všetkých troch stran, že prostě ani pro mě ten hák moc asi nie, ani, ani asi vedení a pro mě ani samotný kámo Váran tam nechcel dostať. Já chápu kámo, ale nevěřím, že chápu, že nechtěl zůstat v United, ale nevěřím tomu, že prostě preferoval komo. No, hej, jakože, keď to pověš takto, že odmítneš United, aby si šel do koma, tak to vyzně to komické, velmi. Jo, smutný. jakože já ja, já ja, jsem ja úplně počítal s tím, že u nás nezůstane. Já jsem počítal, že půjde do Saudu a dostanete tam dostanete tam raketu. Jo. Jo, ale jakože komo, komo. To je upřednostní komo před Manchester United. No, ale aby jsme to prodili opět na těch saudou že kde jsou kde Saudi v případě Varana? Jako člověk fakt očekával, vás, no? že prostě To je přesně hráč pre nich a oni oni tam nejsou. Mm. Jo, taky se tomu divím, no. Jako, to fakt vyzerá velmi smutně s tím projektem. Vrátím, že hodnotili jsme to už zima, ten projekt, nějako, že kam se to uberá, tak, ale máme leto, máme, dneska je prostě 1. júl, půl po obědě a zatím ale to, je to velmi slabé. Je to, Prestupak začal, že už nie sú všetci na eure, ani tam všetci neboli a že tam prostě neletajú ponuky za Salaha, a za něm koho každé, se to ani nerieši v médiách, že to ani Fabricio nějakouž... už... Niekedy Fabricio písal, že Saudská Arábie sa zaujíma o toho a toho hráča. Hmm. Teraz nevidíš nič. Jeden príspevok jsem si preskroloval od vrchu po spodok asi posledný týždeň a nemáš tam nič. Fakt nič tam nie je. To je zaujímavé, no. Jakože, jestli se jako něco rozjede, nebo neviem, anebo jestli nic, hm? Nevím. No. Zajímavý, no. Keby si máš typnúť, Jako typnout si, jako jestli se že stane si nějaký myslí, myslí... No, že si myslíš, že prostě to je ještě atraktivné, že prostě tam budou chodit hráči, alebo si myslíš, že tak, a, stačí tak v momentě, kdy mě. budou dostávat ty prachy, co dostávali minulý rok, tak to ta atraktivní je. OK. Otázka je, jestli jako ty prachy budou dostávat, že jo? Tak kámo ví, že sám Kevin říkal ještě měsíc zpátky, že je to pro ně atraktivní. Mm -hmm. A když to řekne Kevin, který jako je prakticky furt v primu, tak jakoby to asi je atraktivní, no. Ale... Otázka je, ale či ty peníze prostě budou tam ještě chodit, lebo vidíme zatím... No jasně, tak sa samoz samozřejmě, že pokud ti dají prachy, kde ti dají stejný platek v Evropě, nebo třeba jenom o... o I kdyby jenom o 50% více v Evropě, tak to atraktivní není. Ale když ti dají trojnásobek, tak to je něco jiného, no. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Souhlasím. Tak to nějakou jsme teda uh, načrtli teda uh, ty prestupy, které se... které budeme rěš a ešte vlastne YouTubeová časť bola nejako venovaná euru, ale euro nám už za chvíľu končí, čiže vlastne ďalší týždeň už to bude opäť většího o prestupoch, viacej protože pretože v tom euro... Kdy, no, končí euro vlastne? 14. júla. Ale vieš, už tam, nebude to, už tam nie je toľko tímov, tam tolko, nebude tam toľko udalostí, Slováci, Česi sú out, tak už to prehodíme aj tak, že vlastne pol YouTube podcastu bude euro a potom prejdeme aj na, na tie prestupy a špekulácie. No, ale uvidíme, uvidíme, že zase budou třeba čtvrtfinále, semifinále, podle mě budú veľký zápasy, takže no, uvidíme. Ako je, ako je, no, dobré, asi, má, asi máš pravdu, no. Každopádne teraz na Hero ideme riešiť práve prestupy, špekulácie a to, čo sa udialo na tom uh, mimo, mimo euro trhu, alebo ako to povedať. Takže ideme tam, no a hoďte nám odber, hoďte na Hero Hero. Sú tam bonusové podcasty, vždycky nějaká hodinka tam teraz bude cez leto, takže takže tak, Discord komunita žije aj práve v tomto čase, už tu máme zrátané, že koľko zarobila Chelsea na predajoch. Lewis Hall, Lewis Hall 30 miliónov, Golding 5 miliónov, Mácen skoro 40, Omar Hutchinson 22 miliónov, akože Chelsea robí biznisy. Takže bežte na Discord, pripojte sa k našej komunitě a potom začneme opäť klasicky streamovat zápasy, sledovať spolu futbaly a, a tak ďalej a tak ďalej. bešte. Yes, do Turecka. A do Turecka, Fenerbahce Galatasaray. Yes, yes. Já už teď přesvědčuju kámoše, všichni se bojí. Vážně? Jo. A čo? Tak mi říkali, že nejsou magoři. Ale to vůbec je nebezpečné. No já říkám, tak co, jakože, zje se jen Mhm, mm určitě třeba, no to se netřeba toho bát. to tak jako já jdu, 100% to To není až taky hrozné, podle mě. No, podle mě to úplně v pohodě přehání. Jo, jo určitě kámo, to zase, jakože... No, jedem, vole, však... tričko Mourinho a jedeš. Však i Sparta byla na Galatasaray v Evropské liga. něco se tam stalo? No prostě to ne, ale jako, tak rozdílej, jestli je, jestli hraje Sparta Galatasaray, nebo Fenerbahce Galatasaray. No. Jo, ale my si dáme neutrálne farby prostě a jdeme. Ne, normálně Mourinho, Fenerbahce. No, tak to už se bojíme Special já. van? <laughs> special van, vole. Je special van, no, to bude... Fianu. No, dobře, dobré, jdeme na Hero. yes, jdeme, jdeme. Mějte se hezky a vidíme se, vidíme se na Hero zatím pá. Ciao tě. No ale písal to Fabricio vlastně minulého týdne, víš? No vím, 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 ale jakože to, to je jednoznačně. Jako jestli si mám vybrat, jestli tam budeme brát Edsona Alvareze za 80 nebo Ugarteho za polovinu, tak je samozřejmě, Ugarteho. Já kámo nechci nikoho z Premier League. No a rieči se aj tretí hráč s Manchester United, těž jsme ho trošku už rozobrali v našom posledním tímovom podcaste Manchester United a mm -hmm. to je vlastně Joshua Zirkzy, jak mě to spíš připadá, mně to připadá tak, že ty vole, on je za dobrou cenu a může jít do Brightonu, tak za tu cenu ho můžeme vzít taky. Jsem nečekal, že bude tak levný. Ale nemyslím si, že to byl hráč, který ho, uh, od začátku, jako, že si má dneska řekl, toho musíme dostat, protože kdyby jo, tak už se řeší dávno. No právě, že toto je na to nejhorší. Jako chceš ho hrát, hrát to... kámo, nechceš, že ty je týpek, nechceš mít v kádru. No a hlavně oni, on tam nechce být, ani fanoušky ho tam nechcou. No kámo, nechce, hele, ty ho tam nechceš, on tam nechce být, a jeden z nejlepších nejlepších hráčů. <laughs>